Dneska jsem tajně překvapil svoji holku na novou sezónu a to, co jsem jí koupil a jakou měla reakci, uvidíš ve videu. Raz, dva, tři! Yes, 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 pojď tam, je tam legendary brawler! Tak jo, hoši, nová sezóna a s tím tady máme i odměny za minulou sezónu a máme tady jeden star drop. Co se dá dělat, tak si ho vezmeme. Raz, dva, tři, čtyři. Bohužel byl rare, kámo. Nechápu, proč mám takovou smůlu. Každopádně máme tady novou sezónu. Tady tahle ta sezóna je ve znamení hackerské sezóny, nevím proč. Těším se na letní, ta letní je až ta další a na ní se extrémně těším. Doufám, že tam budou nějaké věci, které pořádně rozzáří Brawl Stars. Máme tady rank boost v rankedech až do Legendary 1. Kámo, tohle se bude hustý, moc se mi nechce hrát rankedy, ale zahraju si je, nějak to zvládneme. Máme tady ještě odměny 80 powerpointů, dobře, máme tady 700 coinů, proč ne? To já beru. S radostí to vezmu a teďka tady máme v shopu něco dobrého, prosím. Když tady dáme claim, tak tady zatím nic není. Já vlastně ještě ani nemám Brawl Pass a ještě jeden rozdávám vám, hoši, takže dejte odběr se zvonečkem pro další takové soutěže, protože kámo, mám tady ještě jeden Brawl Pass pro vás a dneska si koupím ještě jeden pro sebe, takže hoši, chtěl bych koupit i Alči možná Brawl Pass, nejsem si úplně jistý, jestli ho chci kupovat hnedka nebo až příští sezonu, ale možná ho koupím teď, takže když se tady podíváme, tak tady máme, tyjo, docela dobrá sezóna, kámo, taková jakože hodně hackerská, kámo, hodně hackerská, a když se podívám tady, tak jako to jsou zajímavé věci, je tady zase klasik, brawler, máme tady zase nějaké piny, škoda, že tam není někdy něco lepšího, že by třeba tam byl nějaký rare brawler nebo cokoliv, co by se dalo nějakým způsobem považovat za víc rare, protože tady máme samé piny, je to prostě jenom, o můj bože, ale tohle je mega, tohle je mega dobrý, kámo, to je epický skin, ale kámo, tak ten je, máme tady ještě jeden a tady ten, o, ten barevný, ale tam ten se mi možná líbí ještě víc a tady máme poslední, ten je hodně v midu, ten se mi moc nelíbí, každopádně ten první je, kámo, ten je brutální, ten je hodně brutální, kámo, nice, hodně nice, já se těším, co všechno přijde tady s tou sezónou, jestli má přijít něco speciálního, nějaká kolaborace, nebo jestli to právě zůstane jenom tak, to bych byl úplně zklamaný, kámo, snad to tak nezůstane, každopádně jdeme překvapit Alču, kámo, protože já bych chtěl překvapit i jí, když se podíváme, tak ona teďka nehraje, že jo, nehraje, jo, nehraje, super, to se nám hodí do krámu, každopádně, když se tady podíváme, tak nehraje, my tady máme ještě něco nového, nebo tady máme jenom tohle, tyjo, to mi neříkej, když se podíváme do katalogu, tak už by tady mohly být, myslím, teoreticky ty nové, přesně tady tyhle ty skiny, máme tady jenom tech Maisie, která nám je úplně k ničemu a máme tady toho Broka, OK, ale myslel jsem, že tady bude trošku víc věcí, nedá se nic dělat, nevím, proč tady tolik věcí ještě není, možná to přijde časem, možná se něco opravuje, chtěl bych vidět trošku víc toho, každopádně my teďka budeme chtít Alči poslat Brawl Pass, který tady jeden mám, já budu muset koupit potom ještě jeden, teda pro někoho z vás, kámo, šetřil jsem si Brawl Passy, jeden koupím sobě, jeden koupím Alči, já začnu první u sebe a pak začneme u Alči, dneska koupíme dva Brawl Passy, já dám teda Activate, Brawl Pass Plus, tak jo, bereme ho, máme Brawl Pass Plus, let's go, kámo, extrémně se těším, tak, pojď, máme tady 16. level, konečně si tady můžeme vyzvednout plno věcí, máme tady blingy zadarmo, ještě další blingy zadarmo, máme tady 500 powerpointů, máme tady nový pin, kámo, já jsem se tak těšil, až si konečně budu moc otevřít všechny tady tyhle ty věci, já jsem se na Brawl Pass těšil fakt hrozně moc a to z důvodu, že právě už mi docházely úplně coiny, docházely mi powerpointy a já už jsem nevěděl, jak mám našetřit na upgrade, jo, takže tady vezmeme ještě tady tohle z toho, tady ty kredity, kámo, na Sandyho, máme toho už 1900, 3800, takže mega nice, máme tady další blingy, máme tady coiny, prosím další coiny, yes, 1500 coinů, máme tady nový pin, máme tady další kredity a počkej, ještě coiny, stardropy se otevřeme na konci, OK, máme tady kredity, další kredity, takže už máme 2000, kámo, 100 kreditů do Sandyho, let's go, to je mega, máme tady 100 dalších blingů, 10 gemů, OK, 10 dalších gemů, super, tady jsou další gemy, super, máme tady další pin, takový hackerský, dobře, 1000 powerpointů, let's go, kámo, tak to jo, máme tady dalších 1000, let's go, OK, máme tady 100 blingů, 100 kreditů, dalších 100 kreditů, počkej, to všechno je jenom v 16 levelech, kámo, toho Sandyho bude mít strašně rychle, nový hackerský pin, máme tady 1000 goldů, máme tady dalších 1000 goldů, kámo, my budeme bohatí, 100 blingů, 100 kreditů, 100 kreditů, kámo, takže budeme mít teďka 2500 kreditů a to znamená, že jakmile si unlockneme tohle 100, tak já, když se podívám tady, už mi chybí fakt málo, kámo, a když se podíváme do Brawlers a podíváme se do Epiku, já myslím, že tam nikoho, koho jako hraju, už nemám, že jo, takže Henka nechci, sama nechci, kámo, takže to je velká výhoda, že potřebujeme vlastně už jenom těch 1000 kreditů a otevřeme si rovnou Sandyho, kámo, nice, pak budeme otevírat přece to sama, takže to vyjde tak na stejno, ale budeme mít dřív aspoň Sandyho. Já už tady mám docela jenom věci, které nepotřebuju, jenom Mika a Melody bych chtěl, každopádně velmi nice, beru tady i ty powerpointy, které tady byly, těším se na to, kámo, tak máme tady ještě tady tyhle ty krásný, kámo,
starter píky, takže si otevřeme raz, dva, tři, čtyři, pět, ok, nic moc tam nepadlo, nevadí, neděje se nic. Pojďme, jedna, dva, tři, čtyři, je tam epic, nevadí, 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 tak jo, máme tam rozu, tak jo, hop, dva, tři, čtyři, super rare. Chtěl bych tam nějaký legendary, aspoň jeden kam, přijde mi, že nemám vůbec štěstí, otevřeme si raz, dva, tři, čtyři, no, nevadí, pojďme, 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 máme ještě poslední pokus a ještě potom u Alči, pojď, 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 je tam rérko, sakryš, kámo, sakryš. Každopádně, já tady nekončím, protože Alča hraje fakt každý den Brawl Stars, takže já bych ji chtěl překvapit. Podíváme se na její účet, uvidíme, co všechno tam je, koupíme jí Brawl Pass, kámo, nice, dobrý, hodně dobrý. Ani nevím, co tam všechno bylo, ale nová sezóna, máme tady taky boost do Diamondu, takže krása. Můžeme rád možná s Alčou rankedy, tady žádné věci asi taky nebudou, nebo má tady? Oh, počkej, tady je Larry a Lori, tady to je hodně, kámo, pozor, hypercharge, hypercharge, ok, to je i se Spikem, ne, jenom hypercharge, jo, každopádně má tady hodně dobrý věci, ale nejlepší, co bych tady chtěl asi koupit, tak je ten Brawl Pass, pass 1.24, jakože to je kod k tomu Brawl Passu, kež by to šlo zadat, kámo, já to tady teda koupím a uvidíme, dávám tady, nebo já to koupím na Supercell Store, to bude mnohem lepší, kámo, oh yeah, jsme na Supercell Store, kdybyste něco cokoliv kupovali ve Squadbusters, ať už tady ty coiny, nic jiného tady ještě není, tady není ten pass, jo, každopádně ve Squadbusters, kdybyste něco kupovali, jako třeba já tady, tak stačí prosím zadat kód Steps Roblox, vidíte ho právě na obrazovce, já tady samozřejmě potom vezmu i tady tyhle ty blingy k sobě, každopádně Alči tady koupíme, let's go, kámo, let's go, koupíme ji tady, 10 gemů tady má ještě, let's go, tak to je krásný, každopádně my koupíme tady ten Brawl Pass, beru ho, jsem prostě hodnej, napište W Štěps a každému vám na to dám srdíčko, kdybyste byli ve Squadbusters, tak používejte kód Štěps Roblox, na Brawl Stars nefunguje, na Squadbusters funguje, ale jestli nás tam bude dostatečně, tak nám Supercell nejspíš zpřístupní i kód do Brawl Stars, tady vidíte, že to nejde v Brawl Stars, bohužel, ale ve Squadbusters funguje, takže si to zkuste na vlastní kůži, já to teďka jdu koupit a hoši, docela dneska drahý videjko, 500 za dva Brawl Passy, dá se, nedá se nic dělat, ale my s tím budeme muset prostě žít, teď se to už procesuje a uvidíme, uvidíme, pojď, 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 tak jo, procesuje se to a máme to hotovo, když se teďka podíváme, tak už je to tady přímo vyskočený, máme tady pás, může být usenutý nebo dodatenutý a item delivernutý ještě kredity a počkej, coiny, 100 coinů, pak tady byl ještě star drop hnedka, epic, a nevadí, nevadí, nepadlo tam nic, oh, skin na Jessie, oh můj bože, my Brolentine, ona bude mít radost jako prase, kámo, tak takový štěstí jsem nečekal, jo, ona Jessinu hraje docela a má na ní Summer Jessie, ale tady to je mnohem lepší, jak má toho pejska, kámo, nice, let's go, každopádně, já ji tady samozřejmě dám activate, proč bych ho teda tady šetřil ten pás, my ho tady aktivujeme, trošku ji to tady pootvíráme, budeme to tady mít na tajňačku, snad mi to odpustí, že prvních 16 týrů otevřu, pak už ji to nechám, kámo, je to na ní, máme tady úplně ty stejné odměny, takže jedeme, jdem to rychle projet, každopádně se na to těším, 1000 blingů, 1500 blingů, 500, já tady poklikám všechno, tady poklikám, kámo, máme tady další star drop a je tady super rare, star dropy si zase necháme nakonec, poklikáme tady kredit, ona taky odemyká Sandyho, kámo, nice, máme tady další blingy, dalších 1000 coinů, 1500 coinů, 1000 coinů, kámo, ona bude mít třeba 30 000 coinů, si myslím, kámo, ona je hrozně za vodu, ale hrozně, 100 kreditů, kámo, ona taky bude mít za chvíli Sandyho, to je nice, nebo má 800, to se docela dá, máme tady gemy, takže bomba, další gemy, další pin, ty piny jsou v pohodě, ale jsou všechny furt na stejné brdo, jo, není to nic speciálního, nic jako úplně, co by mě odvařilo, každopádně není to vůbec špatný, já tady ještě dávám teda tohle 100, dali ty coiny, blingy a to jsme dali docela rychle, kámo, má 1200 a já doufám, že bude hrát Sandyho, kámo, se mnou, protože potřebuju někoho, kdo hraje Sandyho hrozně, raz, dva, tři, čtyři, super rare, chceme jeden legendary, jeden jediný legendary, raz, dva, tři, yes, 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 pojď tam, je tam legendary brawler, co to je, kámo, ne, ne, tak to je hrůza, kámo, to si děláš srandu, hrůza, kámo, hrůza, co tam nemohlo padnout nic horšího, pojďme další legendary, vynahradíme to ještě něco, pojď, já ti říkám, pojď, pam, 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 je tam super rare, kámo, to mě úplně naštvalo, to mě úplně naštvalo, raz, dva, tři, čtyři, pět, pojď, musíme tam dát něco dobrýho, kámo, musíme tam dát něco dobrýho, ještě, tady jsou dva, takže jeden legendary padne, máme tady další rero, kámo, pojď, poslední, raz, dva, tři, čtyři, mythic, prosím, brawler, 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 a je tam, kámo, nice, hodně dobrý, hraje to, jsem spokojený, díky, já jdu ještě napsat Alči, kámo, hoši, Alči, jsem poslal tuhle fotku a napsal jsem, najdi, co tam je nového, uvidíme, co na to napíše, snad to pozná, že tam je nový Brawl Pass, kámo, jestli ne, ale já myslím, že ona se na to tak těšila, že furt o tom mluvila, že si koupí Brawl Pass i tuhle sezonu, já myslím, že to pozná, tak jo, napsala Brawl Pass, uhodla to, já jsem napsal ano, ona ne, ne, děkuji, a jo, já jsem napsal jo, oběma jsem nám koupil a poslal jsem jí srdíčko, takže hoši, máme to, napsal bych si koupila sama klidně, tak poslal jsem jí na to tady tohle, jakože, a to je všechno, a sakra, už se tady připravil
připojila. No nic, tohle to vyšlo docela dobře. Já jsem rád, že má radost. Každopádně díky, jste se koukali. Moc krát vám díky. Můžete používat kód STEP z Roblox ve Squadbusters, abyste mě podpořili a já mohl dělat i takový další videa. Kdybyste chtěli nějaké další video s Alčou, tak mi to určitě dejte vědět dolů do komentářů. Mějte se krásně, nádherně a zatím čau.